Ahoj. Současná fyzika popisuje nějaké ty částice a čtyři elementární síly mezi nimi. Někteří lidé ovšem předpokládají existenci i dalších sil, které by zároveň měly mít nějakou spojitost s našimi mentálními schopnostmi, protože... A znovu se je snaží experimentálně testovat, protože... Zřejmě ze stejného důvodu, proč v téhle scéně Galadriel furt tahá za ten kus dřeva. Protože je to cool. Existence dalších částic nad rámec základních čtyř interakcí může být popisována spirituálně jako něco zcela mimo fyziku, a nebo jako dosud neznámá část fyziky, kterou rozšiřuje například František Kahuda zaváděním mentálních částic menšňů nebo též mentionů a jejich antičástic dementionů. Fenomény jako ovlivňování fyzikálních měření či přenos informací, které nejsou vysvětlitelné současnou fyzikou a které mají mít nějaký úzký vztah s lidskou myslí, se zabývá obor parapsychologie, který se dělí například na studium mimosmyslového vnímání, telepatie, psychokineze a dalších. Neznámé síly či faktor, který se za těmito fenomény obecně skrývá, se v parapsychologii často označuje slovem psí či řeckým písmenem psí. Většina vědců nevidí v údajných parapsychologických schopnostech lidí a ve výzkumu psí perspektivu, protože to jsou síly psí, ty na člověka nejdou. Jiní ovšem v tomto oboru provedli miliony a miliony experimentů. Myslím, že si každý fyzik uvědomuje, že nelze udělat nic přínosnějšího pro svou kariéru, než zveřejnit video, ve kterém bude míchat kvantovou mechaniku a paranormální jevy, a proto se budeme dnes bavit o vztahu těchto dvou pojmů. Jak spolu tahle dvě témata souvisí? Jednak tak, že mnoho parapsychologických experimentů využívá takzvané hardwareové generátory náhodných čísel, které přímo stojí na náhodnostním charakteru kvantově mechanických procesů. Ale hlavně tyto experimenty mohou dát odpovědi na, no pokud ne přímo na základní otázky života a vesmíru, tak minimálně na palčivé otázky, které se v posledním roce a půl objevily pod mým rok a půl starým videem. V tomto videu jsme rozebírali takzvanou von Neumannovou-Wegnerovou interpretaci kvantové mechaniky. Interpretaci, která do kvantově mechanických procesů zaváděla důležitost pojmu lidského vědomí. Ukázali jsme si, že tahle interpretace měla svoje relativně seriózní místo ve fyzikální a filozofické literatuře v 50. až 70. letech minulého století. Soustředili jsme se zejména na jejího hlavního proponenta, Jana Wegnera, na důvody, proč ji předkládal a na důvody, proč ji nakonec opustil. Těmi důvody pro opuštění byly jednak filozofické problémy, které měl Wegener se solipsismem a se svým přítelem, ale hlavně fyzikální pokroky, zejména práce Dietra Zeha na takzvané teorii dekoherence. V populární literatuře se dočteme, že pokud necháme mikrosvět vyvíjet se nerušeně podle pohybových rovnic kvantové mechaniky, můžeme posléze pozorovat zajímavé interferenční jevy, poukazující mimo jiné na jistý vlnový charakter částic. Tyto projevy však zmizí, pokud budeme chtít systém po celou dobu důkladně pozorovat, měřit, trasovat částice. V takovém případě se systém bude vyvíjet podle klasických pravidel klasické mechaniky. Dieter Zech ukázal, že pro potlačení interferencí, respektive pro vznik klasického chování, není nutná přítomnost vědomého pozorovatele, že ono měření jakoby prováděla samotná interakce částic s dalšími částicemi, bez ohledu na to, zda tato interakce nakonec přinese nějakou informaci živému pozorovateli nebo uteče do okolí. Hezky to ilustrují například experimenty lidí, jakými jsou Markus Arndt a Anton Zeilinger. Mimochodem čerstvý nositel Nobelovy ceny za fyziku. U těchto experimentů vidíme, jak postupně mizí takový interferenční vzorec, tedy projev kvantově mechanického vlnového chování zkoumaných částic s tím, jak například roste tlak argonu v aparatuře a tedy počet srážek zkoumaných částic s atomy argonu. Nebo jak interference mizí s tím, jak roste teplota studovaných částic, protože teplejší částice vyzařují do okolí víc jiné částice, fotony. Video se ovšem zabývalo jen víceméně filozofickou otázkou, nakolik je skutečně nutné pro úplný popis zavádět do teorie pojem vědomí. Tyto myšlenky ovšem inspirovaly nejrůznější ezoterické a New Age fantazie, které navrhují určité praktické metody, jak například skolabovat kvantový stav obsilky z berňáku do stavu předplatku a vyhnout se tak placení nedoplatku. Těmito fantaziemi jsem se nijak podrobně nezabýval, pouze jsem na závěr prohlásil, že
V současné době potřebují výrobci kvantových počítačů nízké teploty a tlaky, aby potlačili problémy s dekoherencí. A skutečně neříkají operátorům v hale, teď se koukejte jinam, ať svým vědomím nekolabujete stavy našich kvantových bitů. A neexistují žádné teoretické podklady ani experimentální výsledky, kromě těch obskurních zříši čiré pseudovědy, které by naznačovaly, že výsledky měření kvantových stavů by šly nějak ovlivnit naším přáním, vírou, pozorností nebo meditací. Takže myslím, že je skutečně férové uložit takové představy ke spánku a Wignerovu interpretaci vytahovat hlavně při studiu historie fyziky. Na to jsem ovšem dostal otázku, proč je ukládat ke spánku, když takové experimenty neexistují? Proč ty experimenty teda neudělat? OK. Ohledně experimentálních výsledků jsem se nevyjádřil dostatečně jasně. Experimentů svědčící o opaku je naopak řada, i když některé jsou sporné a o nich bych se dnes rád zmínil. Nicméně teprve, když jsem se začetl do studií kombinujících parapsychologii s kvantovou fyzikou, jsem si uvědomil, jak neúplný jsem byl ohledně těch teoretických podkladů, jak zásadní věc mi unikla, jak obrovské důsledky z těchto představ plynou pro samotnou fyziku a jak je ostudné, že jsem si to neuvědomil a že jsem se to musel dozvědět až od samotných parapsychologů. Tyto důsledky se dnes pokusím popsat a pomůžu si mimo jiné tím, čeho se obával i sám Einstein a co nazýval strašidelným působením na dálku. Začnu ovšem velice stručnou exkurzí do říše akademické parapsychologie, zejména té, která využívá pro svou práci generátory náhody založené na kvantových procesech. Už v roce 1882 byla v Londýně založena Society for Psychic Research a šlo zřejmě o první systematickou snahu organizovat vědce a badatele k výzkumu paranormálních jevů. První akademickou institucí, kterou se mi podařilo dohledat, a přinejmenším první akademickou institucí ve Spojených státech, myslím Spojených státech amerických, akademickou institucí, která laboratorně testovala mimosmyslové vnímání a psychokinezi, byla Stanfordova univerzita ve Stanfordu. Pokud si myslíte, že bych měl říkat Stanfordská univerzita, tak ne. Ta univerzita je pojmenována po Stanfordovi a to město je pojmenováno po univerzitě. Práci vedl psycholog John Coover a po provedení přibližně 10 000 experimentů dospěl tehdy k závěru, že statistické zpracování dat neodhalilo žádný jev, který by byl nad rámec náhody. Po Stanfordu následovala Duke univerzity, v Evropě ve 20. a 30. letech probíhal výzkum telekineze například na Mnichovské univerzitě a po druhé světové válce se to už rozdělo naplno, zejména kvůli studené válce a údajným zprávám o tom, co za hokusy pokusy dělají na druhé straně železné opony. Z východního bloku můžeme připomenout našeho ministra školství a posléze výzkumníka psychokineze na Vysoké škole chemicko-technologické Františka Kahudu. Jehož laboratoř byla zavřena až v roce 1991. Ze západního bloku připomeňme armádní projekt Stargate, na který jsem už odkazoval v jednom svém prastarém videu. A ne, nepletu si Stargate a Star Wars. Skeptici budou znát pravděpodobně projekt Alpha James Randiho, který ukázal, jak se nadšení vědci a výzkumníci v těchto institucích nechají snadno napálit obyčejnými triky se špičatým kloboukem. Jaké byly obecně výsledky takovéto výzkumné činnosti? Americký armádní výzkumný ústav v roce 1984 požádal americkou Národní akademii věd, aby vytvořila výbor, který by prozkoumal potenciální hodnotu některých technik, které byly navrženy pro zvýšení lidské výkonnosti. V roce 1988 pak Národní akademie věd vydala tento téměř 300-stránkový dokument, ve kterém se vyjadřuje i k parapsychologii, a to takto. Výbor nenašel žádné vědecké doložení existence parapsychologických jevů na základě výzkumů prováděných více než 130 let. Dospěl proto k závěru, že v současné době není důvod k přímému zapojení armády. Doporučujeme však, aby byl výzkum v určitých oblastech monitorován, včetně prací Sovětu a nejlepších prací ve Spojených státech. K těm druhým zmíněným patří i ta, kterou na Princetonské univerzitě provádí Robert Jen a další. U Roberta Jena a jeho laboratoře na univerzitě v Princetonu bych se rád trochu zdržel. Jednak proto, že tato laboratoř byla zaměřena právě na využívání elektronických generátorů náhodných výstupů, včetně těch tzv. Pravých generátorů náhodných čísel, které využívají náhodné kvantově mechanické procesy. Ale také proto, že najdeme spoustu článků, rešerží a metaanalýz zabývajících se tzv. Mikropsychokinezí a kvantovou náhodností, ve kterých hraje práce Roberta Jena významnou roli.
Robert Jen byl americký plazmový fyzik, profesor vědeckého letectví a kosmonautiky a děkan inženýringu na Princetonské univerzitě. Zároveň na univerzitě v Princetonu založil laboratoř, ve které prováděl parapsychologický výzkum od roku 1979 do roku 2007, kdy byla činnost jeho laboratoře na jeho popud ukončena. O ukončení její činnosti informoval například tento článek v časopisu Nature, který popisuje, že laboratoř po dobu své činnosti provedla desítky milionů pokusů s generátory náhody. Ať už šlo o obrazovku, která na vás pliká čísla, nebo fontánu s kapkami vody, dle Jena ve všech případech byli lidé schopni ovlivnit nad rámec náhody 2 až 3 události z 10 000. Jedná se o tak slabé výsledky, že mnozí autoři mluví raději o mikropsychokinezi, protože nad rámec takovýchto mikroefektů se seriózně nic nepozoruje. Samo o sobě mi připadá zvláštní, že se tato slabá míra, jak říkají autoři, projevuje stejně ve všech případech. Za celou dobu existence laboratoře se nepodařilo najít přístroj, situaci, experimentální nastavení, při kterém by byl efekt prokazatelně silnější nebo slabší. Jako by šlo možná spíše o konzistentní problém experimentální práce a práce s daty bez ohledu na to, odkud ta data přicházejí. Jak článek v Nature zmiňuje, je skutečně nemožné říct, zda takto slabučký efekt není způsobený jen nějakými slabučkými nedokonalostmi experimentů, metod, vybavení či zpracování. Tento článek, stejně jako mnoho dalších článků zabývajících se kvantovou náhodností a mikropsychokinezií, odkazuje na slavnou metaanalýzu z roku 2006 zpracovávající 380 studií mikropsychokineze, včetně studií od Roberta Jena. Závěrem metaanalýzy je, že studie vykazují celkový pozitivní statisticky významný efekt, tento efekt však není napříč studiemi konzistentní a relativně malá hrstka studií reportující negativní výsledky by ho dokázala vynulovat, takže jedno z vysvětlení pozitivních výsledků metaanalýzy může být tzv. Publikační zkreslení. A ano, když se do metaanalýz podíváte, uvidíte podle mě učebnicový příklad toho, čemu říkáme publikační zkreslení. Tady by se možná hodilo vysvětlit, co toto publikační zkreslení vlastně je. Představte si, že si hážete mincí, anebo ještě lépe, máte třeba kvantový generátor náhody, který vám při každém pokusu na místo výsledků pana Orel vygeneruje hodnotu počítačového bitu 0 nebo 1. Standardně generuje s 50% pravděpodobností 0 a s 51%. Takže když takových bitů vygeneruje hodně, třeba 2000, měla by být jejich průměrná hodnota přibližně 0,5. Rozumíte? Zhruba 1000 jedniček plus zhruba 1000 nul děleno 2000 experimenty, průměr 1/2, tedy 0,5. Ale vy se budete soustředit, hypnotizovat generátor a chtít, aby padala po každé jednička. No, nepovede se vám to samozřejmě úplně po každé. Občas padne nula, ale máte dojem, že taky dost často padá ta jednička. No, nespůsobujete to náhodou opravdu vy? Když zprůměrujete výsledky, získáte víc než jen náhodných 0,5? Třeba 0,7? Nebo alespoň 0,55? Zkusme si udělat takovou studii, ale jen z 10 pokusy. 10 bitů, 0 nebo jedniček. Ha, vyšlo nám 0,7. No tak to zkusme znovu. A znovu. A znovu. OK, zkusme si nechat nasimulovat 100 studií, přičemž každá bude obsahovat mezi 20 a 100 pokusy. Ale výsledky nám bude generovat pouze náhodný generátor v Pythonu. Na x-ovou osu si vyneseme výsledky těchto simulovaných studií a na y-ovou osu si vyneseme, kolik pokusů bylo v rámci každé vynesené studie uděláno, kolik bitů bylo vygenerováno. A protože budeme za chvíli zvyšovat řády, použijeme rovnou logaritmickou škálu. Nyní vidíme docela velký rozdíl výsledků u studií, které použili jen mezi 20 až 100 pokusy. Nasimulujeme si teď výsledky dalších 100 studií, které využívají mezi 20 a 1000 pokusy. Vidíte, že výsledky těchto studií, které používaly mnohem víc pokusů, se už pohybují blíže číslu 0,5. A teď přidejme 100 studií, které využívají mezi 20 pokusy a 10 000 pokusy. A teď 100 000. A teď si přidejme ty, které využívají až 1 000 000 pokusů. Pokud po celou dobu hrála roli jen náhoda, měli bychom dostat takový trichtýřový graf.
a rozptyl výsledků studií by měl korespondovat se standardní odchylkou. Čím méně měření, tím větší odchylka, tím větší rozptyl. Pokud bychom publikovali všechny studie, dostali bychom takový graf a průměrná hodnota výsledků studií by byla 0,5, což by ukazovalo, že za výsledky může jen náhoda. Co kdybychom ale pochybovali o výsledcích, které nám ukázaly záporný efekt? Přece jenom snažili jsme se mentálním soustředěním, aby číslo bylo větší než 0,5 a ono by vyšlo 0,3. Bychom si mohli říct, to se nepovedlo, o tom žádnou studii nemá cenu sepisovat. Nebo to nebudem publikovat a raději to ještě pořádně prozkoumáme a uděláme další testy. Jenomže tyhle studie pak budou v trichtýřovém grafu chybět. Nebo bychom udělali třeba 20 náhodných pokusů, vyšlo by nám 0,5 a poslali bychom to do vědeckého časopisu, ale jeho redaktor by nám řekl, takže vy jste si v podstatě 20krát hodili v mincí, v polovině případů vám padla pana, v polovině orel a tohle chcete publikovat jako vědeckou studii? Zbláznili jste se? Takovýhle výsledky si strčte do... Avšak i tyto výsledky nám budou posléze chybět v metaanalýze. Takže nakonec nám průměrný efekt ze všech publikovaných studií bude vycházet o něco větší než 0,5. A tomu se říká ono publikační zkreslení. V dnešní době se dá s tímto publikačním zkreslením bojovat tak, že studie napřed předregistrujete, popíšete časopisu, jak studii chcete provádět a on ji potom opublikuje bez ohledu na to, jak dopadnou výsledky. To však nebyl případ publikovaných prací z této metaanalýzy, která vzala 380 studií vytvořených mezi lety 1961 a 2004, přičemž všechny využívaly náhodnost založenou na kvantových procesech a zkoumaly psychokinezi, respektive lidskou interakci s těmito náhodnými kvantovými procesy. Z této metaanalýzy je patrné, že studie, ve kterých proběhlo přes 100 miliard takových pokusů, tedy které obsahují přes 100 miliard bitů, vykazují výsledek 0,5, prostě náhoda, všechno 50 na 50. Podobně na tom i studie s 10 miliardami bitů, studie se stovkami milionů, desítkami milionů, miliony i stovkami tisíc. Teprve mezi studiemi s méně než 100 tisíci bity se začnou objevovat výrazné odchylky od čísla 0,5. A u těch studií, kde bylo provedeno jen několik desítek pokusů, jsou výsledky enormní. Tomu se mimochodem říká small study effect, čím horší studie, respektive čím menší vzorek a méně dat, tím jsou výsledky často fantastičtější. Všimněte si, že těch malých studií, které ukazují výsledky výrazně větší než 0,5, je mnohem více než těch na opačné straně, což by se dalo jednoduše vysvětlit právě publikačním zkreslením. Small study effect pak může mít vedle publikačního zkreslení podle této metaanalýzy ještě další zdroje, včetně podvodu, špatné metodologie či neadekvátního zpracování dat v některých případech. Zde vidíme stejná data, jen přetištěná v jiné publikaci a s přiblížením na ony slabší studie. Toto čoro ukazuje očekávanou odchylku pro danou velikost vzorku. Skeptik v tom vidí jednoznačné potvrzení, že všechny naměřené jevy zde jsou jen náhodné, ale parapsychologický nadšenec se v těch datech bude vždycky snažit najít potvrzení alespoň slaboučkého efektu mikropsychokineze. To vedlo některé výzkumníky k návrhu, že bychom doporučili raději jednu vysoce kvalitní, dobře zdokumentovanou studii namísto statistické syntézy různorodých studií. Zrovna autoři této studie se takový vysoce kvalitní výzkum pokusili nabídnout, a to zajímavým způsobem. Internetovou anketou. Nevážně, vypadá to, že se fakt snažili. Podařilo se jim získat přes 12,5 tisíce účastníků, kteří se do výzkumu zapojili přes internet. Účastníci si měli najít příjemný, nerušený prostor, přes počítač měli být pomocí příjemné hudby a meditačních řečí uvedení do zrelaxované a optimistické nálady a měli myslet na hezké věci. Poté začal experiment. Kvantový generátor náhody nejprve vybral dvojici obrázků. Jeden v té dvojici měl vyvolávat pozitivní emoce a druhý negativní emoce. A poté opět kvantový generátor náhody vybral, který z těch obrázků se objeví účastníkovi na obrazovce. A to se u každého účastníka stalo 100krát. Vědátoři pak zkoumali, jestli se díky příjemným a optimistickým myšlenkám zobrazovali účastníkům více příjemné a optimistické obrázky. A výsledek? Silná evidence pro nulovou hypotézu, tedy žádný efekt kromě čisté náhody. Žádná mikropsychokineze nebyla v datech přítomna. OK, studie přes internet možná zas taková bomba v průkaznosti není. Tak se ještě podívejme na dvě podobně ambiciozní snahy, které tato studie označuje za vysoce kvalitní, ale kdy měli vědátoři k dispozici lidi přímo v laboratoři.
Markus Mayer a Moritz Dekam, výzkumníci psychologické laboratoře Ludwig Maximilian z Univerzity v Mnichově, pozorovali v jedné své studii silné důkazy pro existenci mikropsychokineze při použití kvantových generátorů náhodnosti a tak se rozhodli, že tuhle studii zreplikují, zopakují, ale tentokrát ji udělají high-powered předregistrovanou. A výsledek? Tentokrát byly získány silné důkazy pro nulovou hypotézu. Nulová hypotéza je standardní označení hypotézy, podle které jsou rozdílná naměřená data v daném případě produktem čistě náhodných procesů a nejsou projevem žádného systematického jevu. Mayer a Dekam dělají podobné pokusy dodnes. Jejich poslední článek ze srpna tohoto roku nese název Předregistrované testy korelace mikropsychokinetického efektu snaha poučit se z neúspěchu replikace. Ve studii se mimo jiné píše: tyto studie nenaznačují žádné důkazy pro existenci korelace mikropsychokinetického efektu. A přestože tato data nesplňovala kritérium statistické významnosti a zamítnutí nulové hypotézy selhalo, marginální efekty lze interpretovat jako slabé vlivy založené na nevědomé epsi. Tohle mi připadá opravdu smutné. Podívejme se ještě na jednu velkou studii pod vedením Roberta Jena. V roce 1987 se v rámci jedné genové studie podařilo objevit údajné důkazy existence mikropsychokineze v rámci experimentů s kvantovými generátory náhodnosti. V roce 1996 vzniklo konzorcium výzkumných skupin z Univerzity v Princetonu, Institutu pro hraniční psychologii a psychohygienu v německém Freiburgu a Justus Liebig Univerzity v německém Gießenu. Jedním z cílů tohoto konzorcia bylo řádně zopakovat onu studii z roku 1987, tedy udělat to znovu a lépe, tentokrát s 227 účastníky a více než 2 miliony pokusů. A výsledek? V těchto laboratořích tentokrát nedošlo k dosažení jakékoliv přesvědčivé úrovně statistické významnosti. Myslím, že se shodneme, že tento výzkum musí být pro vědátory velice frustrující. V tomto videu jsem chtěl zmínit ještě jednu významnou osobnost, Dina Redina, kterému výsledky studií a jim vedených metaanalýz vychází nadstandardně dobře, ale poctivost jeho práce je přinejmenším kontroverzním tématem. Bohužel rozebrání tohoto tématu by bylo přinejmenším na samostatné video. Nicméně v souvislosti s Redinem bych tu chtěl ocenit práci Jena a dalších zmiňovaných vědců, neboť byli ochotni a schopni publikovat i takové výsledky, které je zcela jistě nečinili šťastnými. Tak a nyní ještě něco málo k teorii. To jsem si tak jednou četl jednu z těch studií, které pozorují údajné psychokinetické jevy, když tu vidím v abstraktu. Výsledky tedy podporují existenci psychokinetického efektu na předem zaznamenané náhodné události v souladu s předchozími experimenty. Pozorovaný psychokinetický efekt je v rozporu se současnou kvantovou teorií. A v závěru? Největší výzvou pro psychokinezi je její nekompatibilita se současnou kvantovou teorií. Počkat. Co? Čtu dál a jen díky tomu jsem si plně uvědomil, co jsem celou dobu přehlížel. Nejen, že z kvantové mechaniky nevyplývá, že by vědomí pozorovatele ovlivňovalo výsledky měření. Ono je to s kvantovou mechanikou plně v rozporu. Zkusím to ilustrovat na jiném příkladu, který vypadal jako reálná výzva pro kvantovou mechaniku. Existuje podivný mýtus, že Einstein na stará kolena už moc nepobíral kvantovou mechaniku. Ve skutečnosti její matematický formalismus a z něj plynoucí empirické důsledky chápal víc než většina jeho kolegů, viděl, že je ještě podivnější, než si uvědomovali a právě proto mu nebyla představa, že by šlo o úplnou vyčerpávající teorii sympatická. V jednom článku navrhl spolu s kolegy Podlovským a Rosenem důsledek kvantové teorie, který nyní označujeme jako kvantová provázanost. Představme si, že srážkou dvou fotonů k zazáření vznikne elektron a pozitron. Známe součet některých jejich veličin. Například víme, že vzhledem k tomu, že fotony mají nulový takzvaný spin, tak musí být v součtu nulový i spin toho elektronu a pozitronu. Veličinu spin měříme vůči libovolně zvolené ose, ale v jakékoliv ose můžeme u elektronu a pozitronu naměřit jen spin buď plus jedna polovina nebo minus jedna polovina. Takže pokud v jedné ose naměříme spin elektronu plus jedna polovina, budeme automaticky vědět, že v té ose musíme naměřit u pozitronu minus jednu polovinu.
Nicméně před měřením podle pravidel kvantové mechaniky, respektive podle návodu k použití matematického formalismu kvantové mechaniky, kterému se říká koraňská interpretace, musíme od vzniku těchto částic počítat s takzvanou superpozicí měřitelných stavů a to, jakou hodnotu skutečně naměříme, se rozhodne až v okamžiku měření. Einsteinovi se nelíbila představa, že by tento mustr plně popisoval realitu. Že by okamžik měření jedné částice nějakým strašidelným působením na dálku okamžitě ovlivnil stav jiné částice libovolně daleko. Rozčiloval ho to natolik, že to nazýval Spukhafte Fernwirkung, respektive Spooky Action on Distance, tedy strašidelné působení na dálku. Klonil se spíš k vysvětlení, kterému se dnes říká teorie lokálních skrytých proměnných. Předpokládal, že kvantová mechanika je možná empiricky korektní, ale nevystihuje to, co se reálně děje a je nekompletní. Bylo totiž možné uvažovat existenci skrytých proměnných, které si částice nesou sebou a které předurčují, jaký výsledek později naměříme. Tyto proměnné však neznáme a naše kvantová teorie je ani nezahrnuje, proto je nekompletní a vyvolává jen zdání, že výsledky měření podléhají náhodě a částice pak na sebe mohou působit neznámo jak na velké vzdálenosti. No, pokud budeme měřit spiny nebo polarizace provázaných částic ve stejné ose, budou oba přístupy, klasický koraňský nebo představa skrytých proměnných, empiricky ekvivalentní. Ve stejné ose budou výsledky vždycky 100% korelovat, respektive antikorelovat. U kolmých os bude naopak korelace vždycky nulová. John Bell ale v roce 1964 ukázal, že při měření pod odlišnými úhly by mohly nějaké lokální skryté veličiny u jednotlivých částic způsobit jen určitou maximální možnou korelaci danou pro každý úhel, ale že kvantová mechanika předvídá, že tato korelace bude o něco větší. A tady se mohlo skutečně ukázat, že Einstein měl pravdu, že kvantová mechanika není úplná a že dokonce existují situace, kdy nedává přesné předpovědi a bude nutné ji opustit nebo ji přinejmenším modifikovat. Myslím, že u tohohle experimentu by si Einstein vsadil, podobně jako i někteří jiní fyzici, že korelace budou skutečně menší, než předvídá kvantovka a že výsledky budou odpovídat tomu, co by spíš očekával zdravý rozum. První, kdo takový experiment provedl, byl fyzik John Clauser a on i jeho následovníci ukázali, že ve skutečnosti kvantová mechanika dává přesné a správné předpovědi korelací. Mimochodem, tím, že jsem v tomhle videu zmínil Antona Zeilingera a Johna Clausera, by si někdo mohl myslet, že jsem zmínil všechny letošní laureáty Nobelovy ceny za fyziku, je tu však ještě jeden důležitý aspekt. Ale zpátky ke korelacím. Kdyby se zde ukázalo, že ony korelace jsou o něco menší, jak někteří očekávali, byla by to pro kvantovou mechaniku skutečná rána. Znamenalo by to, že existují situace, kdy nedává přesné předpovědi. Byla by to skutečná revoluce a zahájení hledání nové teorie. Nutno všem říct, že do dnešního dne kvantová mechanika takovýmto výzvám odolává a to už je to zhruba 100 let od jejího vzniku. Zatím se skutečně nenašel takový experiment, který by nesouhlasil s předpověďmi kvantové mechaniky a který by tedy takto vyvrátil. Jak to všechno souvisí se články o psychokinezi? Výsledky měření kvantových stavů jsou sice náhodné, ale kvantová mechanika nám přesně vypočítává pravděpodobnost, s jakou to či ono naměříme. A ta pravděpodobnost se pak odráží ve výsledcích velkého množství opakovaných pokusů. Je-li předpověď 30% pravděpodobnost, že naměříme A a 70% pravděpodobnost, že naměříme B, tak z milionu pokusů naměříme přibližně ve 30% A a 70% B. Když se řekne pravděpodobnost 50 na 50, tak budeme mít polovinu výsledku A a polovinu B. Nikde v celé ucelené kvantové teorii není připuštěna možnost, že by výsledek mohl být ovlivněn celami psychokinezí, přáním, soustředěním, meditací a tak podobně. Takže pokud by se experimentálně ukázalo, že lidé jsou pomocí psí schopni distribuci takových výsledků ovlivnit, znamenalo by to, že kvantová mechanika není úplná, není kompletní teorie, že existují případy, existují experimenty, kdy kvantová mechanika nedává přesné předpovědi, že není empiricky korektní, není správná a že potřebuje buď úpravu, nebo ji bude nutné celou opustit. Čili pokud někdy uslyšíte, že podle kvantové mechaniky si vědomím můžete vybrat nebo ovlivnit výsledky kvantově mechanického měření nebo dokonce celou realitu, můžete v klidu říct, ano,
Akorát, že vůbec. Nejenže z kvantové mechaniky nic takového nevyplývá, naopak, kvantová mechanika tohle zcela popírá, nebo jinak řečeno, pokud by se ukázalo, že svým vědomím a soustředěním a psí silami či nějak psychokineticky ovlivníte měření kvantových procesů, jednalo by se o první experimentální vyvrácení kvantové mechaniky za posledních 100 let, tedy od doby jejího vzniku. Ano, jak jsem na začátku avizoval, důsledky pro fyziku by byly enormní. Bylo by to skutečné vyvrácení kvantové mechaniky, na které dnes stojí téměř celá moderní fyzika. Přinejmenším ta, která se dá testovat v laboratořích. Autoři tohoto článku si to uvědomují a proto, přestože věří, že se jim zde psychokinetické efekty podařilo detekovat, považují za největší výzvu právě nekompatibilitu s kvantovou teorií. Odkazuji se přitom na článek fyzika Henryho Strepa. V předchozím videu jsem ho sice nezmiňoval, ale jedná se o člověka, který je také občas uváděn vedle Wignera jako významný zastánce představ o potřebě zahrnutí vědomí do fyzikálních procesů v mikrosvětě. Kromě toho ale, na rozdíl od Wignera, sympatizuje i s představami samotné možnosti mentálního ovlivňování výsledků měření. Uvědomuje si samozřejmě, že takové představy jsou v rozporu s kvantovou mechanikou a proto navrhuje vlastní modifikaci kvantové mechaniky tak, aby psychokinetické ovlivňování výsledků měření umožňovala. Podobný přístup najdeme například i u fyzika, respektive psychofyzika Stanleyho Kleina, profesora University of California v Berkeley. V článku Fyzika a role mysli mimo jiné vysvětluje, proč je psí nekompatibilní se současnou kvantovou mechanikou. Dokonce tvrdí, že současní mainstreamoví vědci mají tendenci odmítat možnost existence psí právě proto, že je v rozporu s kvantovou mechanikou. Nicméně navrhuje vlastní úpravu kvantové mechaniky tak, aby to v rozporu nebylo. Ale asi teď budu k posledním zmiňovaným autorům docela nefér, ale mám z toho takovýhle dojem. Hej, podle kvantové mechaniky naše vědomí, pozornost, soustředění ovlivňuje výsledky měření entit z mikrosvěta a tím pádem celou realitu, která se z nich skládá. Opravdu? No, ve skutečnosti právě naopak říká, že je to nemožné, ale navrhujeme, jak by se dala kvantová mechanika modifikovat tak, aby něco takového teoreticky umožňovala. Parapsychologie, psychokineze, psí zastřešují tak přitažlivé představy, že určitě nezmizí z akademické sféry ani po dalších 200 letech bezvýsledného výzkumu. Mohou si však z této činnosti vzít něco i lidé, kteří v ní nevidí perspektivu a považují tak akorát za plýtvání penězi daňových poplatníků? Například podle tohoto článku nám především chybně provedený parapsychologický výzkum může přinést řadu ponaučení a upozornit na chyby, které se objevují i v jiných oborech. To může podpořit využívání modernějších nástrojů vědy, jakým je například předregistrace studií a tím potlačit zmiňovaná publikační zkreslení. Replikace studií se díky tomu také jeví jako velice důležitá. Z falešně pozitivních výsledků parapsychologického výzkumu si tak lze vzít ponaučení, které může přinést z efektivní aktivit i perspektivnějších vědeckých oborů. Děkuji vám za pozornost a mějte se krásně.